teď stojí mezi Shingem a Lim jenom Pou. Vítěz! Tohle je historický moment. Jestli Lee zvítězí, změní od základů pravidla zápasu. Asi se ve finále opět utkáme my dva. Chtěl bych tě jednou porazit. Ještě v tom finále nejsi, příteli. Stačí porazit Leeho. On je nebezpečný. Neboj se. Kvalifikační zápas pro finále. Lee Pou. Porazím tebe. Ty neporazíš nikoho! Zneuctil si umění tohoto sportu! Vaše provinční pravidla jsou k smíchu, ty dětku. Jenom boj na život a na smrt může určit skutečného vítěze. Vylučuj tě z našeho sportu! Už nikdy nebudeš v Hongkongu soutěžit! Já jsem neskončil. Intersonic uvádí Shoot Fighter. Thank you.
OK. Poloha ruky je správná, výborně. OK, začni. Základní cvičení číslo 1. Teď. Pamatujte si, že jde o víc než jen o kopnutí. Jde o disciplínu. Já přece od vás nežádám milost. Dám vám půlku teď a zbytek až po národní soutěži. Slečno Volkrová, teče mi krev. Je to od vás milé. Pošlu vám peníze hned teď. Ano, díky. Co se stalo, Alex? Zapomněla jsem ustoupit před kopnutím. No pořádně si to stlač a zavoláme mamince, ano? Ne, nechci. Ona by mi zakázala sem chodit, ale mně se to tady moc líbí. Už jsi v pořádku? Jo. Určitě? Mhm. Tak dobře. Zacílit. Výborně. Pamatujte si, že jde o víc než jenom o kopnutí. Hej. No konečně. Tak, to je pro dnešek všechno. Pozdrav. Jumej, můžete jít. Hej, tohle místo má svou úroveň. Jo? Jo. Tak já ti trochu snížím, jo? Jak se vede, brácho? No vždyť to znáš, snažíme se. OK. Trénuju na národní. Když vyhraju, udělám z tvé sestry slušnou ženu. Pořád jen sliby. Za posledních pár let se hodně změnil. Jo, to vidím. No, promluvíme si později. Teď radši půjdu připravit večeři a pak si doma uděláme malou party. Uvidíme se u nás, OK? Fajn. Jsem rád, že jsem doma. Chovej se slušně, OK? Jo. Tak co? Ještě si na to vzpomeneš? To si piš. Začnem s likvidací špatných návyků. Hej! Neníš si zdravý. Tak ty se předvádíš. Nehejbej se. To bylo dobrý. Dovolíš? Hej, to byly mý poslední cigarety. Jo, další už kouřit nebudeš. Hele, dej si bundu, představím ti mýho sífu. Koho? Mýho učitele, je pro mě mnohem víc. Připravuje mě na soutěž. Shingo, tohle je můj přítel Nick. Před chvílí přijel. Můžeme. Poslyš, nemůžeš dnešní trénink vynechat. Musíme si toho tolik říct. Co ty na to? OK. Fajn. Tak jdeme. Prosím o pozornost. V shootfightingu, tak jako v přírodě, přežije jenom nejsilnější. Ať teda naše soutěž začne. Thank you.
Jeden soutěžící dělá potíž. Ten se o něj postará. Dobrý. Kolik je to? To je fuk, stejně by si vyhrál. Tohle je poslední hra. Proč? Něco se děje? Teď bych se o tom nerad bavil. Jak vám to klape s Cheryl? No, je to těžký, ale zvládneme. Co pak dělá ta tvoje krasavice? Promiňte, na něco jste se ptal? Hej, nestojí ti to za to. Určitě je ráda, že má takovýho vola. No nemám pravdu, Rub, ne? Pojďme pryč. A dva buzeranti odcházejí ruku v ruce. Není to hezký? Zahrajem si. Jo. Máš rád. Dobře, že se zvrátil, Niko. Byla tady bez tebe příšerná nuda. Řeknu ti pravdu. Byl to můj první skutečný zápis. Zcela bez pravidel. Přitahuje mě to. Kdyby tě to začalo přitahovat až příliš, budeš muset na 2 roky odjet z města jako já. Poslyš, radši o tom neřekneme Cheryl. OK, dobře. Kdo to vlastně byl? Pracuji pro chlapa, který mi půjčil prachy. No a nemůžu mu je teď vrátit. Proč jsi spůjčoval? Musel jsem, jinak bych přišel o školu. Prostě nemám dost peněz. A Cheryl o tom ví? Jasně, že ne. Řekl jsem, že jsou to moje peníze. No páni, ty jsi větší cvok než já. Lituju, ale večírek už skončil. Měli jsme problémy a...
Nech toho, Niku. Promiň, Zlat. Jasně, celou večeři můžu teď vyhodit. Hmm. U něho mě to nepřekvapuje, ale u tebe ano. Ale no tak, přestaň s tím. Tohle jsme už zažili, když jsem přijela z Londýna. A pak? Zmizel jsi na 2 roky. Vítám tě doma, Niku. Cheryl, vykašleme se už na to. Hm? A pak já mám rád studenou večeři. Hej. Bojím se o něj, OK? Zbytečně. Je v pořádku. Nakonec měla by se zbát o mě. Dej si pozor. Musíš trénovat. Se mnou ztratíš energii. Klidně to risknu. Musíš být na zítřek fit. Neblázni, Šinko, řek, že jsem dobrý. Vážně? Jo. No, sebevědomí máš. Proč ne? Mám tu nejkrásnější dívku na světě. To bylo hezké. Opravdu. Někdy tě s ní seznámím, bude se ti líbit. Tak běž za ní, mě dneska nedostaneš. Vážně? Eddy, slyšel jsem, že dneska nechceš bojovat. Mám strach. Já se do toho ringu nevrátím. Tak on se prý do toho ringu nevrátí. Víš, Eddy, to mě opravdu moc mrzí. Vítězný bod. Zaujměte pozice. Tak, naučil ses něco? Jo. Jsi lepší, než jsem myslel. A co jsi čekal? Tak běž. Řada i na tobě. Tváře na mě. Úklon. Na soupeře úklon. Bojové pozice. Teď! Jeden bod, dobře. Niku, ukaž, co umíš. 2 body, 2 body. Další bod na vítězství. Zaujměte pozice, teď. Hej, pozor, jsi mimo ring. Pozice, teď. OK. Vítězný bod. Na mě úklon, na soupeře úklon, potřeste si ruce. Jsi skvělý, výborně. Jak říkám, když budeš makat, něco z tebe udělá. No dobře. Hej, tady je. A pojď k nám. Vypadáš výborně. Ahoj, jsem ráda, že jsi přišla. To je Nik. Niku, řekla jsem ti o své kamarádce. To je Jill. Ahoj. Hodně jsem o tobě slyšela. Ahoj. Teď jsme na řadě my dva. Na mě úklon, na soupeře úklon. Zaujměte pozice, teď. Hey! Zaujměte pozice. Ah!
jako ještě jeden bod. Teď! Vítězný bod. Vítěz. Na mě úklon, na soupeře úklon, ruce, konec. To víš, Niku. Jo, jasný. Podle mě jsi byl dobrý. Dík. Jill, přijdeš k nám dnes na večeři? No, měla bych večer pracovat, ale jestli mi dáš Ingo volno? Sichu? Šej. Shingo, konečně jsme tě naš. Tohle jsou jeho žáci? Ano, pane. Přiveďte. To bude těžké, pane Lee. Neobtěžuj mě detaily a zajistí, ať soutěží ve vyřazovačkách. Shingo. Tohle jméno má zvuk. Měl jsem změnu pravidel shoot fightingu na dosah ruky. Ale ty a ti starci jste mě vehnali do tohoto pekla. Tak. A tohle ti nikdy nezapomen. Jo. Mějte se. Ahoj. Pánové, je to pro mě obrovská čest. Jste oba skvělí bojovníci a s vaším talentem se z vás můžou stát velmi bohatí lidé. A jak? Zastupuji jednoho velice významného člověka, který podporuje bojová umění v Mexiku. Právě nyní hledá nové talenty. Mexický Don King. Můj šéf je velice bohatý a vyplácí za každý večer 1500 amerických dolarů. Vítěz i poražený oba dostanou stejně. Pro borce vašich kvalit by to byla maličkost. A o jakém sportu tady mluvíte? Nazývá se to shoot fighting. Je to opravdu speciální styl, ale když ho uvidíte, budete nadšení. A proč v Mexiku? Tady se ten sport zatím neujal, ale v ostatních zemích je velice populární. Liga začíná v květnu, 4 vítězství a jste kvalifikováni do lednového finále. Nemáme zájem. Počkej ještě. Za 3 táci na hlavu bychom si to rozmysleli. Tady je záznam. Bude se vám to líbit. Určitě se domluvíme. To je hrozný. Nebudu se dívat. No, dá si ještě někdo něco? Ne, nic, díky. Pozděj. Já si dám. Pomůžu ti. Moc mě to mrzí, Jill. Kdybych o té kazetě věděla, netahala bych tě dneska sem. To nevadí, neomlouvej se. Líbí se mi. Moc? Ale... Zůstane tady nějakou dobu? Já nevím. Co přijal, tak se chová nějak divně. Na co to vlastně koukají? Ať je to cokoliv, rozhodně to není bojové umění. To teda ne. To je neskutečné. Není to zrovna tvůj styl. Že ne? Ty myslíš, že bych to nesvedl? Ne. Myslím, že ne. Svedl bych to. Jeden večer. Za 3 táci. Musíme to vzít. Nakonec je to možnost, jak zjistit, který z nás je lepší. To je jasný. Já byl vždycky lepší. Možná pojedu jen, abych tě kryl záda. Tak pánové, prosím přivítejte našeho nového šampiona shoot fightingu. Vaší odměnou je hlavní cena 250 000 dolarů.
to je jenom začátek. Čím úspěšnější budeme my, tím bohatší budou i vaši bojovníci. Správně. Nikdy nám nedají prachy, o které jsme si řekli. Nezapomeň, že v tom sportu nejsou žádný pravidla. Můžu ti pomoct? Haló? To zvládnu, díky. Jo, viděli jsme. Vážně, už musíš jít? Ano, už je dost pozdě. Možná se zítra uvidíme. Určitě bych mohla brzo skončit. Jo, bereme to. Měj se, Sheryl. Dík za všechno. Ahoj. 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 Zlato. Ano? Chci s tebou mluvit. Řekl jsi, Sheryl, že jedeme do Mexika. Svým způsobem, jo. Ale radost z toho asi neměla, co? Bude mít radost, když vyděláme prachy. Zdá se, že máme větší strach z ní, než z těch v Mexiku. Myslím, že nemáme být proč nervózní. Je to tak, jak řekl. Lehký výděl. Jo. Nekoupíme si něco k jídlu? Na cestu, hm? Páni, to by to nechutná. Na, dojez i můj. Musím se jít vychcat. Zase? Ty snad nemáš močovej měkýř, nebo co? Máš nějaký problém? Ruben Petersen? Jo. Dlužíš nějaký prachy mýmu šéfovi. Tak si pojď pro ně. OK. Ty si na mě troufáš s nožem, hajzle, svině! Ne, no tak přestaň, přestaň! Co to k sakru děláš? Vytáhl nůž! Takhle se přece nezačíná! Proboha, já nevím. Viděl jsem u něj ten nůž a všechno se změnilo. Buď to on, nebo já. Nemusíš zabít, abys vyhrál. Vítejte v Mexiku. Jděte. Jo, díky. Díky, díky, chodci. Díky. Díky. Klíče? OK. Já vás povedu. Jdeme. Gorila.
Tak jak to vypadá? Krev, plivání, dým. Žádná ochrana. Já ti to říkal. To není tvůj styl. Tak, bienvenidos. Willkommen. Welcome. Ve zkratce vám vysvětlím pravidla. V ringu pravidla nejsou. Mimo ring je jich mnoho. Za prvé budete soutěžit za jednoho z majitelů klubu, pana Tenga. No, majitelé klubu jsou čtyři a každý z nich má svou skupinu bojovníků a ta má svou barvu. Za druhé, musíte vyhrát čtyři zápasy, abyste mohli zápasit v lednovém finále. Po jediné prohře končíte, až do té doby samozřejmě budete dostávat peníze. Za třetí, jestli se kvalifikujete, dostavíte se na finále, budete bojovat o titul mistra. Jenom jeden se může stát mistrem. Cena dosahuje 100 tisíců dolarů. V zásadě bude váš život zajištěn. Za čtvrté, můžete couvnout kdykoliv, kromě finále. Borci, kteří se dostanou do finále, musí dohrát. Řekl jste, že peníze dostaneme, když zvítězíme nebo ne? Jistě. Protože vám věřím. Ale jedno si dobře pamatuju. Ti, kteří myslí na možnost, že by prohráli, se prohře velice přiblíží. Promiňte, jaká jsou pravidla v ringu? Zápasí se na tři body nebo jak? Je jediné pravidlo. Vyhráváte až tehdy, když je váš soupeř úplně vyřízený. Další dotazy? Jak jsi dopad? Vyhrál jsem. Ty, jsi na řadě. Dej si pozor. Připravit! Oba jste byli výborní. Ano, dostal jsem do týmu vítěze. Tak, teď jste se kvalifikovali do druhého kola. Jestli máte zájem, nabídka je
$10,000. Chceme 15,000 na hlavu. 15,000. V pořádku. Možná, že by s vámi příště mohl přijet váš učitel. To asi těžko. Ještě moment. Co prachy za dnešek? Pan si to zařídí. Americké dolary. Podle dohody. Páni, to je lehký výdělek. Jen tak. A ten pocit, když soupeře složíš. Člověče, to je něco. Už vidím, jak se Cheryl zatváří, když jí na stůl doma vysázím 15 táců. Ještě ty prachy nemám. To zní, jako by ses jich bál. Něco se mi na tom nelíbí. Ten k nám určitě něco tají. Nesnaž se mě zadržet, Niku. Potřebuju prachy. Nechci, aby ti vyděrači začali obtěžovat Cheryl. Posloucháš mě? Jo, v pořádku. Tak, fajn. Asi bych měl zavolat Cheryl a říct, že se nevrátíme. Prachy potěší. To se mi snad zdá, Rubne. Ty jsi mi lhal. Ne, neříkal jsi o tom, že zůstaneš díl. Fajn, ahoj. Haló? Haló? Mám pocit, že se jí to nelíbí. Poslyš, možná má pravdu. Kruci. Věděla jsem, že s tím začnou. Věděla. Cheryl? Je všechno v pořádku? Jo. Ne. Zůstávají v Mexiku. Ruben řekl, že vyhráli souboj a že je teď čeká něco těžšího. Řekl něco o Nikovi? Ne. Nic mi neřekl. Hele, netrap se. Určitě jsou v pořádku. Přinesu ti čaj. Dík. Budu muset zrušit zítřejší výuku. Ale možná bys mi mohl přijít pomoct. Ruben a Nick odjeli do Mexika. Začali si s něčím, co se jmenuje shoot fighting. Nevíš o tom něco? Co se stalo? Moji žáci začali soutěžit shoot fightingu. Je to jejich vůle. Není to tvá vina. Ty se tím netrap. Přesto mě to trápí. Děti, děti, no tak, tiše, tiše. Haló? Ano? Tak kopej. Kopej. O, ne. Víš, snaž se. No tak. No tak. Hledám tvýho kámoše. Není tady. Já a on máme jeden nevyřízený kšeft, ale možná bys to mohla vyřídit ty. Dej ty pracky pryč. Nechte to, děvče! Odejděte odsud! Zmiz! A ven! Zlom vás. No jo, držím palce.
Něco mi nech. Ani nápad, já zůstávám. Ale to není normální zápas. Niku, jsem na řadě, nemůžu to vzdát. No, tak jdem. Nedělej to. Člověče, neměl jsi na to právo! Ovládej se, Rubne! Pánové, pro dnešek toho bylo dost. Pan Lee vás očekává v kanceláři. Bylo to politování hodné. Pana Tenga jste připravili o hodně peněz. Měl bych vás vyhodit. Ale vás trénuje jeden z nejlepších bojovníků shootfightingu, jaký kdy žil. Shingo? Slavný šampion. Z úcty k jeho umění vás nechám soutěžit dál. Příští měsíc můžete bojovat ve finále. Myslíte, že vyhrajem? S poraženými nestrácím čas. Ale řeknu vám, že ve finále budou zbraně. Zbraně? Ano, klasické zbraně starých umění. Shinai, bow, nunchaka, tonfa. Shingo vám vše vysvětlí. Prosím, pozvěte ho, ať je mým hostem.
Niku, mohl jsem ty prachy mít! Hlavně odsaď, okamžitě vypadněme. Měl jsem je dostat i v případě prohry. Budu ve finále bojovat. Zbláznil ses? Ve finále budou zbraně. Měl jsi to někdy v rukou? Jo. Shingo mě bude trénovat. A Lee si myslí, že bych mohl vyhrát. Lee si myslí, že seš hlupák, jenom tě využívá. Jakže mě pustí do finále? Ty máš strach. Vrátím se sem a vyhraju. Spadla klec. Nevěřím, že Shingo přijde. Shingo má svou čest. Nenechá své přátele padnout. Ani nepřátele. On přijde. Lituji, paní Jonesová. Zítra vám řeknu, jak to bude s výukou. Ty se mnou nemluvíš? Máme teď těžké období, Rubne. Nemůžem si dovolit vynechávat hodiny. Vždyť šlo jen o jeden víkend. Nejde jenom o vynechané hodiny. Kašleš na mě. Lhal jsi mi. Jak tohle celé skončí, ha? Napadlo tě někdy, že to není jenom tak? Možná nechci, abys můj život řídila tak jako bratrův. Nedivím se, že na 2 roky zmizel. Jenom nevím, proč se vracel. Pro tebe. Oh, dík za prachy. A co mé city, ha? Kam teď zase jdeš? Potřebuju klid! Všechno jsem dělal pro tebe a školu. A teď chci udělat něco pro sebe. Kašlu na školu, ať si to řídí Nick, nechte mě bejt. Něco tě trápí? Jenom mi život někdy připadá tak nějak... Já nevím, složitý. Mluvíš o tom shoot fightingu? Jo. Můžeš s tím sportem začít, ale prohrát smíš jenom jednu. Tak proč to děláš? Protože jsem si neuvědomil, o co v tom celém jde. Měl bys s tím skončit a trénovat pro kvalifikaci. Já bych chtěl, ale potřebuju víc než talent, potřebuju pomoc. Tak zkus poprosit Shinga. On by ti určitě pomohl. Shingo. Ne. Dej mi aspoň šanci. Proč? Mexiko byl omyl. Vím to. Ale poučil jsem se. Už žádný shoot fighting. To ti slibuju. Shingo, ty jsi byl šampionem v shoot fightingu. Chci, abys se mnou jel do Mexika. Ne. Poslyš, zůstaneme tady a budeme trénovat na národní. Kašlu na mistrovství. Mám plné zuby bodování. Tam jde o skutečný boj. Tak mě trénuj pro finále. Jsem dobrý. Lee věří, že vyhraju. On lže. Nemůžeš vyhrát. Fajn. Kašlu na tebe. Kašlu na všechny. Zvládnu to sám. Seš hluchá?
Neslyšíš? Máš nějaký problém? Ne. Ale ty máš. Magic Johnson. Rubne, přijel jsem bojovat ve finále. Výborně. Jedna věc ti ale musí být jasná. Když začneš, musíš dokončit. Nikdo neodstoupí, dokud není znám šampion. Já neodstoupím. Dobře. Pan Cíti dá podepsat nějaké papíry. Je to formalita. Vidím, že jsi přijel bez Shinga. Možná jsem ho měl pozvat osobně. Zdá se, že trénink se Shingem ti opravdu prospívá. Jo, velice mi pomohl. Teď můžeš zase pomoct ty. Myslím, že Cheryl má z tebe velkou radost. Hej, co je ti? Ruben,
Zašel příliš daleko. Nechá se jí zabít, jen aby jí mohl něco dokázat. Myslím, že Rubn chce něco dokázat i tobě. Nevěděla jsem, že je ten sport tak nebezpečný. Nemůžeš ho zadržet? Tady je tvoje šatna a tvý soupeř. Jsem rád, že jsi přijel. Udělej si pohodlí. Mikasa es su casa. Za chvíli to začne. Dík. Hej, ty jsi mongus, viď? Já jsem Rubn. Soutěžili jsme spolu před pár lety. Já. Ahoj, co tady děláš, člověče? Potřebuju prachy jako každý. Musím živit rodinu. Hej! Doufám, že si střines rakev. Dámy a pánové, vítám vás na finále shootfightingu. Máme pro vás překvapení. Neplánovaný exhibiční souboj mezi dvěma bývalými šampiony shootfightingu. Boem a Pakem. Příjemný zážitek.
Pánové, je čas. Ochranka vás odvede do arény. Přeju hodně štěstí. Tak jako v přírodě přežije jenom ten nejsilnější. Skeeter z Texasu. Andrejov z Rumunska. Perez z Tichuány. Shadow z Brazílie. Mongus z Kanady. Ruben z Kalifornie. Kryon z Řecka. Hawk z Montány. Tímto zahajuji souboj. První souboj. Kryon a Mongus.
Ale, můj oblíbený soupeř. Kde je to finále? Aby ses tam dostal, musíš bojovat. Ne, tady ne. Další souboj, Pérez a Skeeter. Další souboj, Andreo a Shadow. Oh!
Další souboj, Hawk a Ruben. Zabij ho. Je bez brany. Ale ještě žije. Zápasil by znovu. Ne. Kdo nemá sílu zabít svého soupeře, nemůže být šampion. Proč rušíš průběh soubojů? Přijel jsem pro Rubna. Už je pozdě, podepsal smlouvu. Nevěděl, o co jde. Finále už začal. Budu bojovat místo něj. Shingo trénoval mě, ne Rubna. Nastoupím místo něj. Budu bojovat s kýmkoliv, ale když vyhraju, on odejde se mnou.
S tím souhlasím. Ale teď mě omluv. Mám hodně práce. Shingo už musí přijít. Pan Lee ti blahopřeje k tvému vítězství ve vyřazovacím kole. Vyřazovacím? No, víš, chlapče, je mnoho vyřazovacích kol. A jen jeden čampion. Musím nastoupit. No jistě. Ti, co nesoutěží, prohrávají a prohra znamená smrt. Ještě něco. Máme změnu v pořadí, takže ty máš až do zítřka volno. Můžeš si teda pořádně odpočinout. Krásné sny. A co chceš ode mě? Kromě tvé duše. Jen to, co jsi mi ty vzal v Hongkongu. Mou čest a můj titul. To přece není až tak vysoká cena za životy tvých studentů. Vidíra, musím bojovat. Je to osud. Nemůžeš před ním utéct. Musíš to vyřešit a jednou provždy. Kde je Shingo a Nick? Jeli do Mexika. Cože? Promiň, Nick nechtěl, abys to věděla. To ti teda pěkně děkuju. Jsi přece má kamarádka. Chtěl si to vyřídit sám. Cheryl, nechtěl, aby se zbála. No a kdy vlastně odjeli? To nevím. A co Shingo? Shingo se vrátí. Jel urovnat svou minulost. Vážení hosté, v dnešním programu je malá změna. Jeden z finalistů se zranil. Jako náhradu tady máme žáka jednoho z největších šampionů shootfightingu. Bude vyzývatelem našich dnešních finalistů. První souboj. Nick Walker. Ruben Peterson. Zbláznil ses? S tebou nebojuju. Jdeš mu se.
Hej! To nebylo v dohodě. Podívej, jak se mi hosté zlobí. Nech mé žáky odejít. Počkat. Shingo, konečně jsi se přišel podívat. Jak vidíš, tví žáci bojují. Aby byli volní, bojuj místo nich se mnou. A když vyhraju? Přátelé, Shingo a já nahradíme soutěžící v ringu. Když vyhraje Shingo, jsou oba volní. A když já, dokončí souboj.